dopravce České dráhy do stanice Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Mohelnice, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Lipník nad Bečvou, Hranice na Moravě, Valašské Meziříčí, Vsetín, Horní Lideč a Půchov s odjezdem v 10 hodin 18 minut přijede k nástupišti číslo 4 na kolej číslo 1. Eurocity train number 125 line X2 operated by České dráhy from Praha-Vršovice is now approaching platform number 4 track number 1. This train continues to Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Mohelnice, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Lipník nad Bečvou, Hranice na Moravě, Valašské Meziříčí, Vsetín, Horní Lideč and Půchov, scheduled departure at 10:18. Zpožděný vlak RJ číslo 1022 dopravce RegioJet do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem v 5 hodin 28 minut přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 2. Delayed RJ train number 1022 operated by RegioJet from Přemysl-Gluvny is now approaching platform number 3 track number 2. This train continues to Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 5:28.